nechávme. Pozor, abychom to nespálili. Recept už je hotový, Vánoce jsme uvařili. Neboj se, utíkej ke kalendáři, utrhni list a pod ním najdeš nový rok. A toto začíná zase znova. Stresu tak, jak by to mělo být. V klidu,
pokoji, v lásce a s nejbližšími. A jaká jiná koleda by měla zaznít, abychom si byli jistí, že si můžete zaspívat s námi, než koleda Štědrý večer nastal. On sice ještě nenastal, ale můžeme si to všichni hezky představit a vzájemně na sebe myslet a užít si tady tu krásnou chvíli se svými dětmi. Thank you.